Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec s další epizodou z Let's Play Terraria, ve které se už snad konečně možná, nevím, nejspíš, s největší pravděpodobností na 99,9% utkáme s bosem, který bude asi brzo vyvolán. Snad, uvidíme, počkám asi úplně na tmu. Tady jsem si postavil takovouhle blbost, kterou jsem viděl u spousty jiných lidí, kteří hrajou Terrarii a bojovali s bosem a tohle jste tam měli, že asi to prý nějak pomáhá, nevím, možná uvidíme. Já jsem teda s You feel an evil presence watching you. Wow. Neříkej, že mě do toho zase něco vleze, ne, ne. Vyvoláme oko, já vím, že tam něco psali, že pokud se vyvolá, pokud máte vyvolané oko a napíše se tohle z toho a vyvolá to znova oko, tak to půjde a máte dvě oči, proti kterým můžete bojovat. Jinak pokud vyvoláte oko, když už jedno máte, tak vás to okamžitě zabije. Ne, my se tady nebudeme teda zaobírat nějakým... evil presence. Ne, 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 vyvoláme to třeba teď. Wow, a doháje. Baňky, baňky, baňky. Je to jenom na dvě minuty. Piu, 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 chcípni, wow. Ještě tyhle, ještě je tady zomboš. Zomboš na mě jde. Kolik má zdraví? To vidím jenom na tom, to je nějaký 2400 něco. Už máme jenom ohnivý šípy. Tak to není dobré. Tak už je na 2000. To tady budeme takhle jako asi přebíhat furt a... Tak já nevím. Počkat. Eye of Cthulhu... Oni jsou dva. Ne. Já myslím, že ho musí vyvolat zvlášť. Počkej, tak se zaměříme na to jedno. Protože tohle se nedá. Tohle se nedá. To jsem nevychytal tohle. Jo, a došly nám šípy, takže... Ou, ou. Ale víte co, jdeme na to s mečem, ej, parchant. Ještě druhá možnost je vyndat bomby, ale... jo, tak to jsem opravdu... ne. Já tady asi umřu. Wow, wow. Co ty vole, co to je? Au. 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 Já zemřu. Já měl jsem si udělat víc šípů, protože evidentně jsou daleko účinnější než ten meč. Božský. Wow. Kde beru tolik? Jo, vlastně já mám 300 těch šípů a oni jsou ale v inventáři. Já myslím, že se to počítá jenom na... Kolik máme? 140 máme... Já tam nevidím, já to mám nahrávací přístroj. Tak, dáme si baňku. Jo, jenže se mi dala ta za 50, ne za 100. No, to je krásný, to všechno jde podle plánu tohle. Wow. S běsele mačkáme myš, už mě z toho bolí prst. Tak, zemři ty, hnusný voko. Asi ti koupím kapky značky Vizín. Ne, toto není reklama na Vizín, opravdu mě nesponzoruje značka na učení kapky. Jau, au. Začíná to být poměrně vážné. Jo, jo. Jo. Jo, první byl defeated. A teď ještě druhý, jo. Tak, to je krásný, no. Hele, mě došla, nedošla ještě. Ještě mám, au, au. Ještě mám tu baňku na to archery, tak to je dobrý.
Musíme zpřesnit naši střelbu a zefektivnit naši střelbu hlavně. Nesmí žádný z těch šípů přijít na zmar. Chcípni. Zatím to jde docela dobře, nechci to zakřiknout. Aha, ona mi došla. Archery, takže takhle. Ono to má i lepší dosah, no, to jsem si nějak nepřičetl. Myslel jsem, že to zvyšuje jenom damage a ono to zvyšuje i dostřel. Teď se to změní. Škoda, že se nedá jenom držet ta myš, protože to klikání mi opravdu... jde se žarně, šmejde. Vedle. Proč střílím do země? No a... Au. To máme v kabeli tohle. Je pohoda. Au. Já si s ním dělám se rendo, pak mě zabije najednou nějakým. Kolik ještě? 170, 150, 170, 50, 30, 20, 10, chcípni! Vítězství! Tak jsme porazili dvě oči. To jsem nečekal. To jsem opravdu nečekal, že... vyvolám dvě. Wow, co je tohle? Unholy Arrow. Jo, počkej, tady jsou další nějaký. Tady je trochu víc, ale hvězda ještě. Jo, ještě se pak podívám teda, co mi všechno... Co mi teda jakože spadlo z něho. A jaký pocit, že to padá, tohle to je Demonite Ore. Ježiš, zombo. Tyba, teď mě zabije zombík. Porazím dvě Eye of Cthulhu a zabije mi zombík. Tak, tady tuhle opičárnu asi zbouráme. A jo, musím říct, že to docela, že to jakože docela pomohlo i možná, no. I když, no, byl aspoň vidět, kde se pohybuje, blbá tma. A člověk pak lítal zleva doprava. Byla taká větší, no, taková nuda, trochu. A co jsme teda dostali? Dostali jsme něco, jo, minule jsem ještě, to jsem teda se připravoval mimo natáčení a našel jsem tady Demonic Trident, který je teda horší než mám já, tady ten Godly Iceblade, což je škoda, ale tak jinak, co jsme dostali teda, 94 Demonite Ore, okay. Co ještě? To je všechno. Tak to je super, no. To je super, teď mi asi umře noha, protože si na ní sedím, ale dobře, takže z toho skoro nic moc není. Je z toho teda ten, no, jsou z toho nějaký prachy, co jsem tady, nic. Myslím, že z toho byly nějaký zlaťáky, tak aspoň to. Tady padají všude ty šípy. Co teda všechno máme? Jsme to skoro... 200, přes 200 šípů jsme vystříleli, těch těch obyčejných, 40 těch, co to bylo, ester, nebo těch zářivých blikajících a asi 50 těch flaming arrows. No, příště to bude chtít připravit si i pořádně munici. A my si teda asi tady budeme udělat, co to je Demonite Ore, kolik jich budeme mít? 23, paráda. A jo, a příště by to taky chtělo si odstranit z inventáře ty... Já jsem teda předpokládal, co jsem předpokládal asi blbě, že když budu mít dvě tyhle léčivý věci, tak to bude primárně brát tu lepší, že? Tu za stovku. Což se nestalo. Bralo to tu za 50. Takže příště, poučení o příště, učíme se totiž každý den,
chybama taky. Poučení do příště zní odstranit si ty pitomí slabý baňky. Tak, co jsem to chtěl, jo. Demonite Ore máme další nějakou rudu. A zatím z toho nic dělat nebudeme. To až si pak pořádně vyzjistím, co s tím. Já už jsem si to určitě vyhledával dřív, ale samozřejmě jsem to zapomněl. Vzhledem k tomu, že to hraju tak jakože jednou za dva týdny. A co si sem ještě dám? Ještě tady mám ty houby. A prachy jsem si vlastně chtěl dát. 7 zlaťáků, no to je krásný. Jo, to jsem si chtěl dát naopak. Takhle. Kde to je? Tady to je. Tak, takhle. A jo, borůvku jsem si tam chtěl dát ještě. A bomby máme tady, gel máme tady, baňku máme tady a tyhle ty baňky teda dáme sem. Ty mi tam jenom zavazej a to bude asi tak všechno. No, to dáme takhle, takhle, takhle. Len čučky dáme sem, no můžeme si pak třeba vyvolat i dalšího v budoucnu. Třeba kvůli penězům nebo právě kvůli tomu Demonite Ore. To se asi zřejmě dobře farmí. Jo, a zbraně jsem si tady chtěl dát sem, že takže to bude takhle. Luk potřebovat nebudeme zase nějakou dobu, jak je zbytečný ho mít, stačí ten meč. A co jsem ještě chtěl? Už jsem nic nechtěl. Jo, tady mám novou truhlu, takovou hezkou barevnou, zářivou, duhovou, jsem našel. Tam byl právě ten trojzubec. Tak. Tady si teda vezmeme nějaký tyhle ty. Co to je Daybloom. Semikráska to není, to je Daisy, myslím, že. Ne? Pomínka? Pampeliška? Nevím. To je jedno. 3. Tak. No, a vzhledem k tomu, že máme poměrně ještě docela dost času do konce epizody, tak se vydáme dále na náš průzkum. A vzhledem k tomu, že jsme porazili teďka teda dvojitý oko, tak myslím, že dalším bosem je ten červ. Ježiš, nám se tam chytli zvířátka, tady veverka, králíček, no, tak si tam chcípněte. Dalším bosem je ten červ a jestli se nepletu, jakože dost možná se třeba i pletu, tak ty se vyvolávají pomocí, nebo ten se vyvolává pomocí takových těch kulatých nesmyslů v podzemí pod Corruption. Takové ty orby. Ty potřebujete zničit 3 pomocí kladiva. A jakmile tak učiníte, to zní líp, že? Jakmile tak učiníte, tak tam bude obrovský červ. Takový ty malý, co jdou skrz zemi a vždycky... Tak tady bude jeden velký mega červ, který je vytvořený z nějakých článků, že jo, a děláte damage jednotlivým těm článkům, když se nějak zase děláte damage těm článkům jednotlivým a tady co je dolů. Dolů je tohle, tam jsem moc nebyl, pojďme to proskoumat tudy. A vlastně tam bych se mohl prokopat i do toho podzemí Corruption, že jo, nějaký pocit, že jsem dokonce našel už nějaký ty orby. Ne, to je něco jiného, to taky není ono. Pak pojďme se prokopat sem aspoň. Máme louče, máme gel, tak si můžeme vyrobit. No a ten červ pak... Toho červa musíte zničit jednotlivýho, nebo vlastně všechny jeho články. A to je dobrý pak mít nějakou jakože zbraň, která střílí skrz věci. Třeba ten luk, to jsou ty šípy, co jsem střílel prvně, ty, jak se to jmenuje, jester, šípy nebo tak nějak.
Corruption. Tak ten právě střílí skrz. Jo, tohle nenatěžím vlastně. Jo, tohle je to, co přesně nenatěžím. To se musí... Já nevím, jestli na to musíte mít speciální. To je speciální... krumpáč. Tudyma se nedostanu. Musím vzít tudy. Asi na to musíte mít special krumpáč. Jestli právě vyrobený z toho Demonite. To si taky vyzjistím do příště. Určitě na to zapomenu. A dá se to odstranit bombama, no, při nejhorším. Taj, víte, tady to je. Tenhle ten orb. Když je tři zničíte kladivem, tak si vyvoláte červíka. No. A ten červ je poměrně snadný, když máte pak nějakou takovou... A to je červ jeden. Přesně tohle, ale asi tak 10x většího. Tak. Možná víckrát většího. No, ten červ je poměrně jednoduchý, když fakt máte nějakou tu zbraň, která střílí skrz. Zasáhne všechny ty jeho články, nebo aspoň většinu těch jeho článků najednou. A na to je perfektní, to se mi osvědčila ta Space Gun. To je skvělá. Jenže to musíte počkat, až spadne meteorit. Tady nějaká jeskynka. Tak, jdeme tam. Geronimo! paráda. Srdce z krystalu. Tak. Prů. Tohle si to vezmeme. Tak, co je tady? Nic. Super, to jsem přesně chtěl. To jsem chtěl najít. Nic. Tady opravdu nic není. Swiftness potion. Musíme jít hlouběji. Hlouběji. No. Se těším docela na ten meteor, až spadne, protože si tam natížíte spousta tý rudy z toho a... Oh! To nebylo dobrý. Pak si můžete vyrobit tu zbraň laserovou a... Jo, ten už je velký. To už je macek. To už je pořádný macek a nic z něj nespadlo. Nějaký železo si natěžíme. A jenom trochu. A mám taky pocit, že to je úplně zbytečný stejně. Máme ho dost, na nic ho nepotřebujeme. Třeba zlato a třeba nějaký stříbro. Juce tohle. To je smaragd, ne? Emerald, aha. Co tady? Nic. Tak jo, tak jdeme dolů. Wow. Nech mě tady si aspoň rozsvítit ty slisko červená. Tak, tady naházíme nějaký tyhle ty. Piu. A to už jsem tam nemusel házet, to už bylo zbytečné. Ještě si to hodíme sem, protože to mám rád osvětlené všechno. Tak, hlavně se neutopit. Tak, sem. A tady nic není. To je krásné. Tohle je pěkně blbá mapa, protože všechny jeskyně končí, jsou zatopený a končí prostě. A člověk se musí pak nějak, já nevím co, dostat tam teď dolů a pak pouští tu vodu dolů a všechno je to zaplavený a ta nemám rád v tenáry. Já to mi zničí loučin, to jsem věděl přesně, že se to stane. Ale tady nějaká další jeskyně, ne? Tyž tak už to natěž. Už to natěž. Natěž to. Tady jsme něco objevili. Ano, žlutou slisku. Potvrzuji objev žluté slisky. Objev žluté slisky je potvrzen.
Zabito. Tak, zabito. To je mědi docela dost, ale mědi máme docela dost i v truhle. Takže nemá cenu se s tím zdržovat. Jo. Hele, dole něco je. Něco slyším. Takže ještě si tady takhle trochu prokopeme. A osvětlíme si to. Hele, tady je nějaká jeskyně. Super. Nazdar, kostlivče. Jsme se dlouho neviděli. Kostlivec. Nějaký plachý. Wow, proč tam házím? Jo, protože mi došly ty. Protože mi došly louče. Musíme si vyrobit. Vyrobíme si jich pár. Tak. Tohle to si odstraním. Hele, no tak. Tak, co bude z loučí? Tak. A ještě si tam tady takhle hodíme. Mám rád osvětlené. A samozřejmě jsme nic nenašli. To je skvělé. Vždycky se tak rád prokopu, do jeskyně někde nic není. Tak jdeme hloub. Tak po skvělé akční epizodě s dvouma okama to završíme klasickou až tradiční nudnou těžbou. Co kdyby těžbou? Nudným kopáním kamene a hlíny. Tak. Ještě objevíme jednu jeskyni a už to ukončíme, tuhle epizodu. Takže doufám, že ta jeskyně bude stát za to, protože bych to chtěl zakončit aspoň nějakým paráda. Bych to chtěl zakončit nějakým hezkým objevem. Něco jsme objevili. Objevili jsme jeskyni. Ježiš, tak se to přepínání těch zbraní je fakt na prd tady. Ano, je to pěkný objev. Aspoň nějaké zlato. Aspoň nějaké zlato. Ježiš, to si tady budu skákat jak blbec zase týma. A ještě bych se měl taky třeba nadechnout, že? To by jako nebylo vůbec marný. Tak. Dobrý, jak jsme si tady udělali jakou vzduchovou kapsu, natěžili jsme si zlato. To je myslím, že pěkný zakončení epizody, máme zlato. A jaké pocit, že si možná už si bude moc, co tady je dál, ale tady nějaká měť ještě. Že si pak budeme moc už udělat konečně i zlatý kaťata, protože ty nám chybějí. Teďka zrovna máme dýňový kaťata, tak to není moc dobrý. A jak jsem říkal, tahle epizoda je u konce. Já vám děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud k němu máte jakoukoliv připomínku, tak tam dole do toho okýnka s komentářem, jo? Díky, super. A když tak dejte odebírat, pokud ještě neodebíráte. Ještě jednou díky a čau.